Tak dobrý večer, dámy a pánové, od nás. Vítám vás na druhé části tiskové konference. Vítám tu také domácího trenéra, pana Daniela Šmejkala, který nejprve zhodnotí utkání a poté dostanete prostor pro dotazy. Tak ještě jednou dobrý večer. My jsme určitě s výkonem... My jsme určitě s výsledkem spokojeni, věděli jsme, čekalo nás první utkání v domácím prostředí. Myslím si, že do utkání jsme stoupili aktivně a v prvním poločasu se nám podařilo vstřelit tři branky, v druhém přidat třetí, ale pak jsme lacině inkasovali a já jsem rád, že jsme to utkání dokázali dotáhnout do konce. Tak díky za hodnocení a prostor pro dotazy. Co pokládáte za hájí, David? K tomu prvnímu poločasu blížil se ten výkon nějakému takovému ideálu, když já vím, že byste perfekcionalista, tak ale vypadalo to dobře, ne? Já bych nechtěl hodnotit až tak náš výkon, protože to bylo první utkání. Jsme rádi, že jsme střelili tři branky, ale samozřejmě i v prvním i druhém poločase tam byly situace nebo momenty, nebo spíše úseky hry, kdy jsme spokojeni byli, ale samozřejmě potom tam byly věci, které se nám určitě nelíbily. Tak. Pojďme si to tady trošku rozebrat. Co se vám líbilo? Líbily se mi naše dvě branky, myslím si, že byly krásný. A nelíbila se mi ta branka, co jsme inkasovali. Na vydlaníček dva góly. To jsem moc rád, samozřejmě, když útočníci cílej branky, tak je to správně. A vypadalo to, že ten tým je hladovej, že hráči opravdu nešetřili krokem, to trenéra vždycky potěší. Musím říct, že bylo hodně těžký počasí, vždycky se říká, že to bylo stejný, to platí, ale na hráčích jsme viděli velkou chuť a jsme rádi, že se ten výkon ovděčili brankama, protože někdy podáte výkon dobrý a ty branky nepadnou a dneska jsem rád, že jsme dokázali vstřelit ty tři branky. Po dvou kolech tři body, takže nejdřív k tomu, že máte tři body, nejdřív to vezmeme. Pále, který jsme prohráli, teďka jsme hráli první utkání doma a získali jsme tři body, ano. Takže jsme rádi, že je máme a příští týden nás čeká další utkání. A teď herně, teď se podívám teda herně ty dvě kola, jak podle vás vypadá? Jsme rádi. Ne, já si myslím, podle mého názoru jsme na Slávě nehráli špatně směrem dopředu, ale naše hra nebyla úplně ideální směrem dozadu, i když jsme inkasovali jeden gól a v brankové situace jsme se vytvořili. Ale myslím, že tohle utkání jsme dozadu pracovali dobře, až na jednu, dvě inkrinované situace, z jedné padnul gól a tam si myslím, že při těch dvou situacích soupeře, tam jsme byli určitě nespokojení a ty věci se určitě musíme rozebrat, protože by se neměli stávat a v jiném utkání by nás mohli stát body. Oba zápasy odehrála stejná jedenáctka, ta základní. Takže co to znamená pro ty hráče třeba z lavičky? By museli víc přidat? Já si myslím, že všichni hráči pracují v tréninkovém procesu dobře, ale bohužel je víc, že hrát 11 a tak to je. Tak naváže někdo naváže, na Davida naváže Pavel. Dobrý den, úvodní dvě branky padly po levém křídle, bylo to a pocitově, nevím přesný statistiky, jste docela i útoku po levém křídle podnikali. Bylo to nějaký úmysl zatížit tu pravou stranu ruky? Tak my jsme měli úmysl hrát po obou křídlech, myslím si právě, že v úvodu utkání jsme spíš hráli na straně pravý, ale potom ty klíčové situace vznikly na straně levé. Takže potom po těch brankách, takže se hra jakoby vyrovnala, ale v prvních 20 minutách jsme cítili, že nám levá strana moc nehraje, že je spíše vytížená druhá, tak proto jsme rádi, že se zapojili ta druhá a ty přihrávky přišly z levé strany. Tak, ještě nějaký dotaz? Pokud není, tak my jsme rádi, že jste dorazili na dnešní utkání a uvidíme se příští týden na zápase s Jabloncem. Já jsem taky moc rád, že jste dorazili a uvidíme se příští týden. Naschledanou.